Nazdar lidi, jsou tady další komiksní bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na knížku, která by ze své podstaty měla udělat radost všem nerdům a geekům, a to je Stopařův průvodce po galaxii jazyků od švédského lingvisty Jance Wolgrena. Mě vždycky udělá hroznou radost, když vidím nerda, který si z té své záliby dokáže vydělat na živobytí. Jo, a místo toho, aby nám tady pan lingvista zkoumal finštinu a švédštinu, tak se vrhl do studia popkulturních jazyků. A fakt všech, na kterých si vzpomenete. Jo, máme tady samozřejmě klingonštinu, ale zkoumá třeba jazyk dotraků z Hry o trůny, zkoumá tady jazyky ze Star Wars, z komiksového Tentena a hezky si je, protože to je akademik, kategorizuje. Takže máme tady jazyky, které třeba vznikly tím, že se inspirovali už nějakým existujícím pozemským jazykem. Máme tady jazyky, které byly kompletně vytvořeny nově i s vlastníma jako gramatickýma pravidlama. A máme tady i třeba jazyky, které jsou vlastně jenom směť slov, které se vymysleli tvůrci a nemají žádnou zákonitost a nepočítá se, že by s něma někdo mohl víc mluvit. Vlastní kapitoly tady má samozřejmě klingonština a Tolkien, protože to jsou asi největší fenomény tady těch fiktivních jazyků. A když ty to budete číst, tak vlastně u každého jazyku on dodržuje velmi podobnou strukturku, vždycky vám představí stručně to dílo a popíše, jakou roli v něm jazyk hraje, jestli tam třeba padne jenom pár vět, nebo jestli to na tom stojí a třeba hlavní postavou jsou lingvisti. Pak se zaměří na to, jak ten jazyk byl vytvořený, kdo ho třeba vytvářel, jak při tom postupoval. Dozvíte se, že třeba při nějakým jako mimozemském jazyku oni nahrávali zvuky hmyzu a pak to s čím si kombinovali. A je to takhle strašně zajímavý. A pokud to je možný, tak vám tam dá na ukázku nějaký slovíčka, věty, ukáže vám, jak třeba ten jazyk skloňuje nebo časuje, ale nikdy vás úplně nezahltí informacema, což na té knížce považuji za strašný pozitivum, že i když je to akademik a dokázal by napsat klidně 20-stránkový text o Tolkienovi, tak volí tady takovou tu výbornou míru mezi akademičností a řekněme bulvárem. Strašně mě u toho překvapilo, kolik těch jazyků tam je a že řeší i vyložený obskurnosti. Jo, já jsem čekal, že tady budou popsaný takový ty nejznámější a ty, co teďka letěj, ten Game of Thrones, ale tady je třeba i mimonština, jo, tady on, lingvista, seriózně analyzuje jejich banana a podobné pitomosti. Analyzuje tady pingua a jeho nut nut. A pak tady má třeba jazyky z komiksového Tentena, který zazněl je v jednom albu, když on tam dorazil do nějakého východoevropského národa, prohodilo se tam tím pár vět a on fakt jako poctivě analyzuje, z kterých slov, z kterých jako dialektů on vychází, jak konstruuje tyhle ty slova a je to strašně zajímavý. No a když pominu Tentena, který je fenomén, tak on tu třeba řeší i Disneyho Atlantidu. Anima, které dneska jako docela zapomenuté, jako mají ho rádi skalní Disney fanoušci, ale z toho filmu se nikdy nestal jako velký kult, tak on poctivě analyzuje, jak tady přistupovali k tomu jazyku, což je prostě super. Jo? Pokud vás aspoň trošku tohleto téma zajímá, zajímáte se buď o lingvistiku nebo celkově o popkulturu, tak tohle si myslím, že vás bude bavit, je to fakt psaný zajímavě, dobře. Jedinou nevýhodu spatřuju v tom, že když si tou knížkou budete číst delší dobu, tak vám to začne splývat hrozně do sebe. Vím, že třeba nějaký jazyk, myslím ze Star Wars, vycházel z afrických domorodých jazyků, ale už si nepamatuju který a nepamatuju si jak. A je dobrý mít tu knížku doma, že když byste potřebovali něco takového zjistit, tak si to nalistujete a budete hned vědět. Takže za sebe určitě doporučuju, říkám, dobře napsaný, volí takový poměr informací, aby to nebyl úplný škohar, aby vám to něco dalo a bylo to seriózní, ale neznudilo vás to a je tam toho fakt strašně moc, jsou tam všechny fiktivní jazyky, na který se vzpomenete, od knížek typu 1984 a Mechanický pomeranč, až po právě seriály, filmy, všechno. Takže běžte do toho, za sebe doporučuju, budu se těšit zase u dalšího videa a komiksu zdar!